se takhle chystají na super tré. Zašlo super tré, tak natáčím takhle jednotlivý rany všech týmů. A ne v tandemi po třech, a kdo bude mít nejbližší tandemi, vyhrává. Rodina, doslova, a všichni mají dýzly. Tak má dneska narosky a posaral to celému týmu, protože začíná chcát a je to hrozně triky. Myslí ta V8 v tom Ačkovým Ačku je, teda Mediáku je, maso.
se se bál, že to hoří, tyjo. Týpek měl štěstí. Vypadlo nějaký chlupy. Super, teďka budou vyhlašovat vítěze z těch top 3 týmů, ale ještě se takhle srovnají ostatní, co byli v top 6. Takže se na to zvědavý. Ale jak bylo mokro, někdo měl víc mokro, někdo mít, tak je docela jasný, kdo vyhrál. Takhle týpci v Toyotách. Ale uvidíme, co judges třeba rozhodnou jinak, jo? Jak jsem říkal, bylo to docela jasný. Ale zajeli to fakt hezky. It bylo mega mokro. To je pravda, no, že ten uprostřed Davanger, co má tady to bílý,
tak je mu vybuchnul motor a on několik měsíců teďka nejezdil. Lidi mu pomáhali, takže něj makali do posledy váchy a on pak něco složil. Konečně s tím může se jezdit. A vyhrál super trén. Schicksal von Arne Tore, Fernsehen.